Ahoj děti, pojďme se podívat na stranu 18, začneme prvním cvičením, přečteme si co? Zadání, jasný, počítej, ale pozor, počítat, ale co? Písemné očítání, a to jsme ještě nedělali, tak já vám tady něco ukážu. Znáte příklad 7 minus 3, zapsaný takhle na řádku, ale zde je zapsaný pod sebou písemně. Sedm. U odčítání píšeme znamenko. Minus tři. A místo rovná se potrháváme tento příklad. Takže příklad 7 minus 3 tři je písemně zapsaný takhle. A jak se to má počítat, to se podíváme tady na animaci. Tak, příklad 7 minus 3 a pozor, vždycky počítáme od spoda a říkáme 3 a kolik chybí do sedmi? Výborně to znáte, 4. Čtyřku pěkně zapíšeme do sloupečku jednotek. Takže takhle počítáme ty jednoduché příklady. Další, ten už je složitější. 70 minus 30. Začneme od toho prvního sloupečku vpravo, což jsou jednotky, a říkáme nula A kolik chybí do 0? 0. A zapíšeme do sloupečku jednotek, a dále pokračujeme dalším sloupečkem, což jsou desítky, a zase ze spoda nahoru. 3. A kolik chybí do sedmi? Ano, to víte. 4. Zapisujeme pěkně. Desítky pod desítky, takže 70 minus 30 rovná se 40. Připomínám, nejdříve počítáme jednotky a potom počítáme desítky. Tak, trošku rozumíme, výborně, tak pojďme se vrátit sem a nadcvičíme si to tady na interaktivním cvičení. Nejdříve ty jednoduché příklady, tak první škeble. Odkuď počítáme? Ano, je to odčítání. Ze spoda nahoru. Co říkáme? Pět. A kolik chybí do devíti? Děkuji. Čtyři. Další příklad. A teďka vy. Ze spoda nahoru. A kolik chybí do jedna? A kolik chybí do sedmi? Šest. Tak, další příklad. Zkuste říct si vy sami. Čtyři a kolik chybí do pěti? Kolik jste říkali? Jedna. A ještě tady. Nejdříve vy. Tři a kolik chybí do osmi? Pět. Tak to by jako ukázka stačilo. Vrátíme se do cvičení. Prosím, nyní přerušte video, ale prosím, vypočítejte pouze první řádek těch jednodušších příkladů. Dejte se do práce. Výborně, takže jak jste počítali? Tři a kolik chybí do sedmi? 4, takže 7 minus 3 rovná se 4. 2 a kolik chybí do 9? 7. 4 a kolik chybí do 6? 2. 7 a kolik chybí do 8? 1. 5 a kolik chybí do 5? Nula, výborně. Takže teď se pustíme do těch obtížnějších příkladů písemného očítání desítek. Tak pojďme znovu na mušličky. Tak, co nejdřív? Desítky nebo jednotky? Ano, správně. To říkáte odzadu. Takže nula a kolik chybí do nuly? Nula. Sedm a kolik chybí do devíti? Dvě. 90 minus 70 rovná se 20. Tak, podívejte se, kdybych začal ze předu. I když bych měl asi pravdu, tak mi to tam nedrží. My vždycky musíme počítat odzadu od jednotek. 0 a kolik chybí do 0? 0. 4 a kolik chybí do 8? Teďka počítáme desítky. 4. A teď už to tam drží. Takže 80 minus 40 rovná se 40. Tak, začněte nejdřív sami. Děkuji. 0 a kolik chybí do 0? 0. Pokračujte desítkami. 1 a kolik chybí do 4? 3. Poslední. Tak, sami. A 0 a kolik chybí do 0? 0. 5 a kolik chybí do 7? Dvě. Tak teď jsme si vyzkoušeli i ty obtížnější příklady, takže prosím, dopočítejte ten druhý řádek. Přerušte opět video. Tak, a nyní už si ukážeme řešení. Tak tady trošku popojedu. 4, 7, 2, 1, 0, to máme dobře. No a tady jste počítali. 0 a kolik chybí do 0, 0, 3 a kolik chybí do 7, 4. Takže 70 minus 30 rovná se 40. Máme? 0 a kolik chybí do 0, 0, 4 a kolik chybí do 8, 4, 80 minus 40 rovná se 40. Taky máme? Výborně. No a poslední příklad: 40 minus 30, 0 a kolik chybí do 0. 0, 3 a kolik chybí? Do 4, 1. Máte? Výborně. Takže jsme se naučili co? Naučili jsme se písemné očítání.